Senátor Jan Veleba při svých pravidelných návštěvách svého volebního obvodu zavítal v pondělí 12. května do města Hlinska. Kromě jiného se setkal se zástupkyněmi Svazu tělesně postižených dětí Hlinecka. Jelikož senátor nemohl být přítomen při oficiálním předání výtěžku benefičního plesu, který z části putoval i do této organizace, navštívil ji v uplynulém týdnu. Důležitější než slavnostní akty je podle senátora Veleby skutečnost, že tyto peníze opravdu pomáhají. Podle vlastních slov je rád, že jako senátor i jako osoba Jan Veleba mohl přispět svojí záštitou k úspěchu tohoto vskutku vydařeného plesu a že organizátoři mohli získané peníze rozdělit i tomuto sdružení. Senátor si po krátké diskuzi prohlédl prostory Centra denních služeb Motýl, v němž má své zázemí právě i Svaz tělesně postižených dětí Hlinecka. Zajímal se o zajištění provozu a například i o systém podpory ze strany města. Dalším místem, kam v Hlinsku senátor Veleba při své návštěvě zavítal, byla teplárenská společnost, kde si prohlédl nový kotel na biomasu.